Jako každý rok i letos přijímal gratulanty v dobré náladě a perfektní kondici. Veselý a čilý, přitom nešetřil vtipnými historkami. Stále častější dotazy na recept své dlouhověkosti a pevného zdraví komentoval stručně. Pěstovali sport od mládí. Já jsem chodil ještě v předškolním věku do Sokola. Jiří Vysoudil se narodil 8. srpna 1912 v Bohuslavicích u Zábřeha na Moravě. Do Trutnova se přistěhoval v roce 1945. Život zasvětil železnici, pracoval tam 42 let. Ve volném čase se věnoval hlavně sportu, včelám a kaktusům. Pěstování kaktusů. Já jsem jich měl. Já jsem jich měl celý skleník, 12-metrový dlouhý na dvou stranách, samý kaktus. Tisíce jsem jich měl. Včely, tak jsem měl 17 druhů v kalné vodě. Jubilant má 3 děti, 2 syny a dceru, 8 vnoučat a samozřejmě také pravnoučata. Jak vás oslovují ve vaší rodině? Jak vám říkají? Jirko. Všichni? Ale dědo. I ti nejmladší? Jo. Dědo. No, teď mi říkají dědo, protože máme takovýho trpaslíka. Kloučka malýho, jo. Jiří Vysoudil je nejstarším mužem Trutnova. Starší o několik týdnů v našem městě jsou akorát dvě ženy.